Vánoční cukroví si nedovedeme představit bez marmelády z červeného rybízu. Dnes vám v krátkosti ukážeme, na čem červený rybíz roste a jak se pro vás sklízí. V našem podniku sklízíme červený rybíz na výměře 14,5 hektaru. Sklízíme jak strojně, tak ručně. Pokud se týká ručně sklízeného rybízu, tak tento končí na pultech jak velkého obchodu, tak i malých prodejen a slouží vlastně přímo k zásobování vás, spotřebitelů. Co se týká strojního rybízu, strojní rybíz u nás zachladíme, potom se dodává do velkovýroben v tekutém stavu, to znamená, že se u nás pomele a mlýnkem dopraví do cisterny a jde k dalšímu zpracování. Strojní rybíz od nás odebírají i zde místní lokální výrobci, kteří je potom používají na výrobu marmelád, džemů, ale zároveň i cukrářských výrobků a samozřejmě i moštů. Rybíz, který dovezeme z pole, sklizený, se skladuje zde v těchto skladovacích prostorách při teplotě 10 stupňů Celsia a ještě ho ošetřujeme ozonem. Ozonem ho ošetřujeme z toho důvodu, abychom rybíz zbavili veškerých plísní, virů a bakterií. Tím dodáváme potom zákazníkovi na stůl čerstvé ovoce.